Hauzy, jsi připraven na nejlepší video svého života? To si piš, baby. Každopádně vítejte opět u dalšího videa, dneska jsem tady s Hauzem. Čus. A dáme si 7 second challenge, který jsme ještě předtím nikdy na mým kanálu nehrali. Já jsem to hlavně nikdy nehrál. Hauzy, jsi na to připraven, kdo z nás začne? Já nevím, počkej, jsi úplně zaskočil, tak je to tvoje video. Je to moje video, já bych měl sakra začínat, že? Mimochodem, jestli nevíte, o čem je 7 second challenge, tak vyvolil, že mě ten druhý člověk má za úkol do 7 vteřin splnit nějaký úkol, který já vymyslím. To a bude to na body, takže... Počítejte body. Já vyhraju, ale je ti to jasný. Ve tvých snech. Začneme s něčím jednoduchým na začátek. Počkej, bude to jednoduchý? Bude to jednoduchý, úplně na začátek. Nebude si něčí z moje úkoly, tak jo. Máš 7 vteřin. Aby si zatvěrkoval. 3, 2, 1, teď! Tyhle, počkej, jak jsem to vytvěrkoval. Byl to tvěrk, jak jsi to posoudil? Já chci domů. Můj plažený výraz mluví za vše. Ok, asi bot. Oh yes! Takže ty jsi mě jako nešetřil teda, takže počkej, Baxi, ale mám speciální úkol a speciálně jsem se ho připravil, protože máš 7 sekund na to, abys přinesl všechny ty poštáře, co jsou tady rozházeny. Cože? 3, 2, 1, teď! To si dělal! Proč to je tak roz... Já jsem to schválně... Kdybyste to viděl, já jsem schválně připravil, aby... aby tam ještě jeden podle mě... Rášný, kruční, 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 určitě s tím dostal jsem všechny. Dobrý, dal jsem to. Můžete mi to mimochodem říct do komentu, ale myslím, že jsem dal, oh yes, teďka tady mám poštáře. Jsi měl tady krásný přesílko. Takže máš bol, ale jako já jsem to schválně připravil, že jsem říkal, že tě není divný, že poštář leží tam na zemi, ale... Ne, vůbec to nebylo divný, rozhodně se to ještě. Kurek, chci zpátky ten poštář. Máme tady dokonce i rozhodčího mimochodem, můžeš ho pozdravit do videa, jestli chceš. Ok, jako jsi říkal, měl celkem těžký úkol, tak si myslím, že jsi mohl dělat něco jednoduššího, něco simple. Máš 7 držen na to, bys to udělal a 5 dřepů. 3, 2, 1, teď! Co? Ježiš, jedna, jedna, dva, tři, čtyři! Pojď pět! No a ježiš, já bych ti měl dávat těžší úkol, jsi to dát celá sledný. Jsi dát 7, že? Dobrý, musíš trochu rozproudit tu krev na ty další úkoly. Takže pak si ty chceš rozproudit krev? Proč? No protože já jsem musel rozproudit krev, takže pak si máš 7 vteřin na to, abys udělal 7 kliků. 7 kliků! 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ty vole, dobrý. Ty vole, kamo, to je fyzická zatíž na celý týden, kamo. Ale jsi taky nezahřádej, víš, jak jsem ne, se zahřádil. Ne, nejsem, tak jedna. Tak já ti přišli na mých 20. Ne, to je v pohodě. Ok, každopádně teď jsme si dali zase něco pohodovýho, tak mám pro tebe připravený. Musíš zasnout všechny světla, potom je znovu rožnout a musíš u toho zahřát budíš světlo. Počkej, máš slova, na to 3, 2, 1, 1. Ty vole, počkej. Dva. Mám to přijít na tolik světel. Pojď kam, pět. Ještě, šest. A pojď, sedm, a pojď rychle, no. Počkej, tak, budíš světlo. Budeš světlo, budeš světlo, budeš světlo. Nice, ok, dobře, dám si to. No i když nevím, nevím kámo, jako... A jak se budu zase stěl, když tady víš, kolik tady je? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tripel. Ne, tady... My jsme nenatáčili, tak je rozsvícený jednu, ale... Ty vole, jak jsi to vymyslel tohle? Já musíme dát něco pěknýho. Dobrý, hele, tak jo, tohle ti uznám, hele, když jsi to ty, ale to je poslední kámo, příští už nebudu uznávat, co se myslím, jako já jsem tak jednoduchý. Ach jo. Tak pojď kámo. Dneska jsem si na tebe vytáhl. Já přemýšlím, co ti dám, jo, něco, ale... Něco pro chytré lidi. Dobrá, tak jo, tak aby si připadal chytře, teď to bude hodně náročný, jo, budeš muset vymýšlet hodně. Pojdej, kámo, já jsem máš připraven. Máš 7 vteřin na to, abys napodobil zvukem 5 zvířat. 5 zvířat? No, jasně, 3, 2, 1, teď. Aha, jedna, aha. 2, mňau. 3, 4, 5. Koho to poslední, jo, kurva, nevím, poslední. Počkej, a... 8. Pík. To dělá tak, ne? Ale počkej, co bylo to tvoje? To jako já bych důvod, kámo! Co? Nebo prase! Prase. Já nevím! To bylo jako když jsi jako si full usloví to... Ty víš jak dělá prase? Já vím, no já jsem dělal... Ty to... To není ono. Nevydáš! Ježíš, tak já neumím dělat... Ty to umíš, kámo! Musíš, ale... Tak já nejsi ti tam uznat, tak... Jo! Jak je? Jak to? Kámo, když to bylo úplně... Hej, musíte, pomožte mi v tom, ale že jsem to dal, že jsem to nejel. Půl bodu zasnal. Půl bodu! Yes, dobrý, rozhodčí rozhodl, kámo. Dobrá, jsi ready? Jo. Ok, máš 7 vteřin na to,
aby si zdal high five s kamarádem. Při... No tak já nejsem tvůj kám. Co je to si kám? Why are we still here? Pojď, vaši, vaši, děkuju kameramanovi, děkuju. A s tebou si to vyřídím teda. Oh shit. Co ti to nemohu udělat tak jednoduchý, co kde si myslíš? Jseš můj kámoš. Dobrý, teď jsi zase seděl, tak dáme ti něco, aby si rozpadl pořádně krev, takže se připrav. A máš 7 vteřin na to, abys snědl nejbližší jídlo, aspoň kousek. 3, 2, 1, teď. Já vím, co je nejbližší a nebude se ti to líbit. Yes, yes, yes. Ne, já myslím, že chceš ty banány, ty banány. Už 4, 5, 6, počkej. Ty jsi prost. Ježišmarja, já bych se stala aspoň voloupeš, ale jako... Můžeme pro mnou? Můžeš. Dovolím ti to. Takhle jako máš bod tohle, jaký to bylo, mrzím tě? Bylo to hnusný, překvapivě. Jako, já bych se stala aspoň voloupeš, ne, já bych se jako voloupal, ne, ale... To jsi většinou zbalil. Já jsem spadil, já jsem. OK, vyjmenuji 5 druhů ovoce začínající na B. Jedna... Co, počkej, banán, brzkev... Co? Bahoda? Ananas! Pokurka! Tohle ti nedám, kámo. To je, ale počkej, na B. Na B. Já nevím, tam no. To bylo na B všechno. No kámo, už máš 7 vteřin. A ty no, jde, asi to bylo všechno na B. Na to nebyl reálně. Rozhodčí, co říkáš? Bylo by to v pohodě, kdyby neřekl pokurka. Okurka není žádný. Pokurka! To je zelen do prčic! Ach jo. Banán, brzkev, borůvka. Bageta. Ne, já fakt nevím, podle mě ovoce na to už není. Já musím se nasadit. Tak počkej, jak jsi to nasadil a teď to z tebe pojede. Tak pojď! 10 jich vyjmenuj. Moje inteligence mi napovídá, že nevím. Podle mě už neexistuje. Jo, existuje, kámo. Ovocná abeceda, pozor, poslouchej, kámo. Brusinky. Bluma. Ty vole, kdo nezná Blumu, kámo? A ty jsi to věděl? Ty jsi to věděl? No, to už je 5, kámo, že jo? Ale ty jsi to taky nevěděl. Existuje to jenom 5? No, existuje jich 5, ale ne jenom 5, existuje jich 5, to je to důležitý. Teď jdeme a budeš to mít fakt jako těžký a teď chci od tebe maximální výkon. Teď se bude hodně hodnotit, jak prostě to procítíš a jak moc dobrý to bude. Jak to protože máš, a to je prostě bude se hodnotit, jak to uděláš. Ne, že to uděláš, ale musíš to udělat fakt dobře. Ale to bude na prd, tak prostě nepočítá se to, jo? Máš 7 vteřin na to, abys fakt jako dobře, ultimátně a skvěle zaspíval písničku od nějakého českého youtubera. 1, 2, 3. 10.4.98. Narodil se kluk. A byl to asi osud. Asi osud. Teda jsem to dobře. Kamu, já to dál neznám. Já to znám skoro na 100 věcej. No tak zpívej. Byl to asi youtuber? Ne. Já fakt nevím. Jak to pokračuje dál? Proč jsi vybral tohle? Kámo, když to je banger, to je nejsledovanější písnička na celý československý scéně. A vadím, gogo. No, ale tam to neznám, úplně naspomnět celé. Nemáš bod? Kámo, když to bylo 7 vteřin. Ty jsi ale zaspíval 3 slova. Já to stačí. Polovinu jsem zpíval já. Ne. Když jsi mě neuznal o moc, lidi taky neuznal. Okej, okay, fajn. Představ si, že tady trsá nějakou úplně nebo tady hraje nějakou úplně luxusní hudba, nějaká fakt super disco hudba. Ježiši, ne, ježiši. A máš 7 vteřin na to, aby si předbyl svůj nejstupidnější taneček. Go! Ježiš, tak počkej, já vím, ale jedna, dělej. Půjde to sedět, no, kámo. To bylo skvělý, že jo? Já mám radost, musíte na to dát všechno, lidi. Co na to říkáš, jak bys to hodnotil? Máš kód, kámo. Děkuju, bylo to... Stalo to za to. Tak Vaxi, já myslím, že ses při těch mých úkolech docela zapotil a jako zahřál ses, takže nemáš řízen? Ne, nemám. No, měl bys mít, protože kamaráde, máš 7 vteřin na to, já tamhle vidím panák na lince. Takže máš 7 vteřin na to, aby si zdal 3 panáky a budu na tebe hodnej, stačí voda. Jo. 2, hodnej! Jedna, teď! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dobrý, mám to. Dal jsem to, Ale mě překvapuje tvoje nasazení, já jsem takhle.
Původně jsem ti chtěla chlastat, říkám si. Chlast! Jsem můj friendly video, nebudu na děti. Díky bohu. Jo, říkám si, nebudu na tebe tak zlý, takže... No, vážím se. Ale záleží, co máš ještě za úkol. Uvědom si, že tam je spousta poček alkoholu, takže... Ne, já nic takového nemám plán. Představ si úkol exni flašku nějakého chlastu. Ale vidím tam litr poškova, co to je to? Já vím, že to lidi třeba zvládnou za 3 vteřiny, jo? No, ne. OK, tak aby jsme se tady zase něco úplně jiného. Ježišmarja, to zase bude. Udělej nejlepší napodobeninu Michaela Jacksona. Počkej, proč se máš ty mají tancema? Počkej, au, dal se kámo, to bylo dobrý. Dobrý, za to ti uznám bod. Co jsem ti udělal, že furt tančím, vole? No, já nevím, prostě dneska je krásný den, že jo? Dobrá, tak příští úkol bude něco jiného, nestačení, neboj. Děkuju. Baxi, víš, jaký je základní předpoklad pro povolání profesionálního youtubera? Ano. Musíš si umět smát za každých okolností. Takže, máš 7 vteří na to, aby si slyšel nejbližší zeď, vomlátil tam v ní hlavu a smál se u toho. Pojď! Cože? Jedna, dva, tři, to není zeď! To není zeď! Co? To není zeď, to jsou dveře! To dveře mě pak už bojí. Ale smějíš se. To není dobrý, kámo. Jedný školik mozkových buněk jsem ztratil díky tomuhle. Ha? No to byl účel. Já už se hrozně bojím, Baxi. Vím něco, okay. Ne. Jelikož Jejka se zhodně zapotil, jak jsi řekla, je u mě. Vím, že tady máme vodu v případě, že mě je žízeň. Máš 7 vteřin na to, abys to celý exnul. Pojď, go! Tak jsem se chtěl říct, že mám žízeň, ale ne takovou. Ty vole, počk, co? 4. No, pojď, ty velká. Nice, dobrá práce. OK, vstáváš bod. Já jsem měl fakt řízen, ale ty vole, ještě jsem si ty vody nedal víc. Přesně si kdybych tam měl třeba půl litr ty vole pojej, ale... Kamo, já si myslím, že tohle stačí. Dobrý, dostal se do sebe, nebudeš být? Je to dobrý, já jsem měl řízen. OK, každopádně, myslím si, že pro dnešek to bude bohatě stačit. A nevím, bohužel, jako jsme nepočítali ty body, kdo z nás vyhrál, ale určitě zpětně se můžete na to podívat, tady máte ty body. Takže pogratulujeme vítězi. Já jsem to nejspíš vydal, to ti říkám teďka na rovinu, kámo. Já musím, ale já nevím, já si myslím, že možná, no. Může to být na stejno, ale nejsem si jistý. Jenom jeden vítěz. Každopádně, díky moc, že jste se dívali, jestli vám to líbilo, můžete zanechat like, určitě můžete odebírat auze, ale samozřejmě můžete zanechat odběr hodně mě, budu se tam zvážit. Ne, určitě zkontrolujte Hauzův kanál, ale díky, že jste viděli do úplného konce a budeme se zase opět, že jo, videa. To je zatím čus! Čus!